Rozhodli jsme se koupit nový byt, jelikož jsme chtěli bydlet ve vlastním, že jsme dlouhou dobu bydleli v garzonce. Hlavně do většího prostě, no. Hlavně do většího a aby jsme byli společně a byl to náš byt. Naši klienti jsou většinou lidé, kteří právě procházejí pozitivní životní změnou. Stěhují se dohromady s partnerem, zakládají rodinu, pořizují si své první vlastní bydlení.